Stai la lară, scusine, se zoane de pocăjiști, că-i vreo dacă scrom, până. Dobre. Brat, chodím na poštu, nejsem tam jen do počtu, jsem tam důležitý člen fronty, která točí ve hry. Když se cítím sám, rád na poštu zavítám, tam je tolik lidí, že ponout se mám potíže. Za přepážkou paní v letech má razítko gumové a občas tiskne tiskárnou z do první války světové. A každému, kdo zpívá, že vás na poště prosral den, nabídne los stírací a uklidní se hazardem. Já rád chodím na poštu, nejsem tam jen do počtu, jsem tam důležitý člen fronty, která trčí ve hry. Když se cítím sám, rád na poštu zavítám, tam je tolik lidí, že pohnout se mám potíže. A proč je vždy jen jedna z pěti přepážek otevřená? Je záhada, to navždy zůstaná, tajemstvím zastřená. Má nejoblíbenější služba je malíček do ruky. Znamená to totiž, že zas budu moc jít na poštu, jestli ho vůbec doručuju, no to už je bez záruky. Já rád chodím na poštu, nejsem tam jen do počtu, jsem tam důležitý člen fronty, která drčí ve hry. Když tam jste půjdu, tenhle som si nutuju, mám pak hnedka trochu mín, chuť do mozku si vrazit klín.